5, poslední video má 20 minut, asi to rozčísnu na dvě 10-minutové části, ale to je jedno. Takže pokračujeme, jo, co jsem chtěl. Teleport! Neopouštěj mě! S Bohem? Nemůžu se skoro hejbat, než tam dojdu. To je šílený, ale fakt pomalu. To se pak podívej na to video. Trojtej s tím kolem mě. To vypadalo vlastně. Už jenom 5 metrů, do prdele! Ty se mi ještě zastavíte. 3 metry, 2 metry, 1 metr. Jsem hudí. Welcome. Do you have news of the missing water day? Blbě se to bude u ní prodávat. Co je tady nejtěžšího, přitom nejmíň tohle. Krušková košile. Spíš tričko dokonce. Takže to prodám za málo peněz. Teďkom už bych... Ne, pořád jsem strašně přetížený. Ale už chodím rychleji. Já dojdu vlastně k tomu obchodníkovi se zbraněma a u toho budu mít lepší ceny. Aha. To chvilku bude trvat. Asi 5 minut. Mohl jsem si tady něco někde položit na zem, nechci se mi běhat všude dvakrát. Každopádně minimálně ten plus jedna. Ty plus jedna věci se dají dobře prodat. Je to tohle, tady to blade, to myslím, že není, je to tam. Shining Knights, Arms, Armor. Then suddenly, the employer started to talk in English. Tam dojdeš zpátky, to se zase teleportuješ, nebo budeš muset jít pěšky? Když bych šel pěšky, jak to mám zadarmo, když se teleportuju, tak to bude za 50 zlatých. Hello? Zase je to do prdele, ty ceny jsou tady stejné, já se na to můžu krajce. Těžká zbroj, takže ji ani nemůžu mít, fajn. Zhazovat. Musím nechat identifikovat tu rukavicu a... Rukavice disciplíny, je to ty samý, co mám já. Ty máš co za rukavice? Ty nemám žádné. Tak to se ti asi budu hodit, nemám nějaký požadavky? Ne. Díka plus jedna za 551 zlatých. Hop. Tady jsem měl 1630, že? 500 zlatých za nějakou díku? To je kouzelná. To je princip, je kouzelná. Co dalšího mám? Jo, ten meč a ty šutry. Ten meč za 618 zlatých. Ještě, že mám svůj chemický plášť. A ten asi nemůžeš, že? Co? Exotické zbraně velikost velká. To nemůžeš nic. Obouruční meč, že? Jako jsou to dva meče spojený výlci. A vím něco jako Darth Maul. Jo. Ve středověku. To je zajímavý, jako. A to je typ. Takových mečů je to víc. Tohle typu. Já to asi prodám. Zase tu mám nějaký rukavice. Já si nechám identifikovat. Mistr používá jenom Bart. To prdele. O 60 přijde. Ty tvoje šutry. King. King. To by mělo být česko. Zdále jsem asi nepřečetl ty knížky, nebo jsem nepřečetl. Takže se vrátím k tobě a co to udělal? Nic. To je bles. Aha, to je bles. Tohle dám sem. Třeba bych je používat. Teleportuje. Takže se podívám, co tu mají za sračky. Nemají tady nic. Já jdu pryč. Bohem, už je neuvidíte. Jinak jsou speciální předměty, které jsou použity ke kování speciálních zbraní a zbrojí tady. A to se opravdu vyplatí. Jako některé jsou fakt hustý. Jako chromatická zbroj, plátová, takové věci. Co ti to z toho může udělat všecko. Ale potřebuješ speciální věci jako hlava chrliče nebo gargoyle.
To zní zajímavě. Můžeš se takhle vylepšit právě u tohohle obchodníka, kde jsem teď byl. Tak já se teleportuju, 50 zlatých. Ty se zvrátil. Takže jsem měl 1630 a mám 2750. Teda 2750, tak. Co dej, ať taky mám nějaké. Počkej, takže minus to, co jsem měl na začátku, 1600. No, a mám narotiky. 1120. 1120 a teď se ho rozdělíme na půl. 1120 děleno dvouma je kolik? Ježišmarja, ale je večer. 500... 50, 560. Ne, 555 dokonce. 1120 je 560. 1120. 1120. Polovina z 1000 je 500, polovina ze 100 je 50, takže 550 a polovina 20 je 10. 550 plus 10 je 560. To je jako když se vysokoškolák a student na gymnáziu snaží něco vidět i dvěma. To jsi ještě neviděl, tak derivace integrálu. Co je mi do teďka na zvracení. Takže 560 to bylo. Takže 560 máš tady na zemi. Sežer si je. Uhni. Lů. Takhle to budeme dělat, co budeme dělit o ty věci, protože je to takhle lepší. Jeden vždycky dojde, tak teď se jde vraždit. Vraždit! A to ti očividně dělá radost, to slovo. Tady už jsme asi evidentně byli a trochu to vybrali. Ne, tady je kniha. Vyběl si legaci, teďka já beru knihu. Už ji mám, nebo ne? Zde je náš. Já se pak všechny kašu. Ne? Ne, jo, mám, takže já ji můžu prodat. A prodej? Co je u toho dalšího? A, počkej, zkusím na to použít kouzlo Identif, nemůžu to vysvět. To je divný, že ti nefunguje to kouzlo. Nevím, než jsi ho bral a počkej. Cast spell, toto. Já to mám u toho... předmětu, když kliknu pravým a examine, tak tam mám Choodle Identify. A v Baldur's Gate a podobných hrách, které jsou taky od tím způsobem daný, tak ti to potom, když klikneš Identify a máš to kouzlo, tak ti dá možnost prostě zakouzlit na to kouzlo. Takže na to, dej na to pravým vlastnosti. No, já to tam nemám, takže si to dám. Tady je problém s těma rukavicema, že když je nechám Identify v obchodě, jako mě stojí 100 zlatých a pak jdou třeba prodat za 44 zlatých, takže si to vem a to bude. Já nemám to kouzlo, já nejsem kouzelník. A, no to nevadí, tak si to vem prostě a dej mi tu, co zidentifikoval. Jo, právě, teď jsem se na to vzpomněl. Zajímavé. Tu to máš a ti dám rovnou, na. Offer. No. Offer, accept. Měl by si mít. Mám. Lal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 
lo, lo. Tady není nic. Zvaď vodíš. To se bavím, ne? To se nemůžu bavit. Prachy. Dvě zlatý. Chceš jednu zlato? Já zase koupím. Ne, počkej, pojď se vrátit, tady už je tam. Tam zatím nechod. Pojď tam. Já tě zavřu. Tam bude podle mě silnější souboj, tady ve středu by mohlo být taky. Asi. Tady uložím hru. Rychle uložím hru, než mi tam lezeš. 15 tuším. Aha, zapastěný dveře. Pojď sem, nech je odpastit, já se postarám tamhle o ty hajzly. Vidíš se, co je uvnitř. No. Ale on tady prošel přes dveře. Mortal. Fajn. Všichni kolem mě, ale nemáš mu šárky někdo? Ale počkej, kde je šárky? Je, před chvíli tady byla. No právě, to je s nima ten problém, víš? To je s nima ten problém.
Ne vůbec. A já už myslím, že vím, čím to je. Musím se pro ní vrátit. Já jsem jí totiž řekl, aby zůstala na místě, ale já jsem to myslel tím způsobem, aby přestala mlátit do jednoho toho, proto mě přestala následovat. Já nemůžu ani kliknout. Ty jsi nechal toho obchodníka. Ne, je tady. Ne, takhle, takhle. Follow a... Fair enough. Jo, už vím, jak to dá. Musím dát guard me jako... strašně... jako strážit. Seže? A ona pak přestane mlátit do bedny, nebo tak, když ji nezvládá. Klíč. Je. Yeah. Ukaž, co tu je? Čka. Máš jít zase kvýho ptáka. Dej se. Čachno mu. Odemíkej šárvinko. To je zadek. Done and done. Kulmen má lepší. Ale. Co jsi našel? Co jsi našel? Hej klíč, podívej se, mám to tady na zemi. Prison logbook, to není klíč. Jo, tady je klíč. Já si to zabavím. Questový úkol mě, prosím. Vím, co si dělat. To je zápisová kniha, nebo vězení. To je příběhový, to bych asi měl přišel. We guards are beginning to question captains all finds sanity kurva, co to vyslovuje to taky nevím. He has been out of sorts ever since he went to visit with his cousin lady thing. The prisoners grow worse. Takže s Alefinem, se šéfem, tady ty vězně se něco začalo dít. To je zatím všechno, co nám říká. Musí se dozvíš, co se přesně stalo. Další zápis. Someone has unlocked the prisoners and cursed Captain Alefin uncursed, jako prokletý Kapitán Alefin. Není nikde k narazení, nowhere to be found. We have had prison breaks before, but this is serious. I don't know if we will be able to keep this keep it under control. This is a pretty book, guards. Whoever reads this, we prisoners killed half of your stupid guards and locked the rest away where they belong. Long live the head gaoler and may the wailing get the rest of you. Takže stráži naposledy zapsali něco o tom, že je se šéfem tady ty věznice něco v nepořádku. Pak někdo otevřel všechny cely. Oni povraždili strážce a pár zamkli. Mimochodem, jeden stráž se myslím, že dokonce zůstal naživu a my ho budeme zachraňovat. Takže tady jsme byli, nebo ne? Je to pákaň. Co? Jestli jsme tady byli. Možná jo? No. To vykrade. Klánko, mě takhle... Co ta páka dělá? Cože? Za tu páku zatáhnout, nebo... To už si zatáh, ale... Nevím, co to udělal. Zvuk kovových, že jo. Jako strůda, co se přečí, skoro mě to nemyslí dneska. Echo je ozvěna. Se ozývá, blablabla, skrze severní křídlo vidí. Teda severní, jižní, Já potřebuji pomoc. Já už jdu za tebou. Běžím. Už běžím. I'll curve you! I'll slick you! A nikdo. A jde. Chcípni. Chcípni, já nemůžu nikoho zabít. Nebo jaká ty seš úrovni. Já nevím. Proč jsem utočil na Tommyho, vole? Já jsem chtěl kliknout na něho, ale... No počkej, jak ho mám vylečit? Mám dát nějaký lektuar napít? Ale já jich mám dost, počkej, tak já ti dám. Dáme. Light wounds, jak se to dělá? Společníci jiných hráčů nepřijmou vaše lektvary. Asi se bojí, že bych jim tam dal, ne?
zbytky. Fajn, někdo už to sebral. Tady máš dva. Nevím, kdo to dej. Počkej. Zbytky. Na zemi. Je to modrý. Ale rapír. Chceš rapír? Co to? Ty nevíš, co rapír? Jaká šafle, nebo něco? Ne, rapír to je... To je prostě bodná zbraň, čiže bodná. Prostě... Rapír, na? Máš ho tady na zemi. Můžeš ho zkusit, jestli chceš. Přede mnou je. To je vyloženě bodná zbraň. Pak máš ještě šiavonu, což je hodně podobný. To je rapír, a já ho nemůžu používat. Je to exotik, nebo proč? Kaž, co tady je napsaný. Damage 1d6. Tam je typ nebo něco takového. Nevím, asi weapon size medium. Střední, to bys teoreticky měl, myslím, že bys to měl v obou rukách. Je to na zem. A co máš u katany? Tam máš medium taky, ne? No, pravda. Má tam exotik, já mám exotický, ale... Počkej, já nevím proč. To je divný. No, a jedno, drop. To by teoreticky měl. Já se teda seberu. Jeli. Můžu ukázat, jak to vypadá. Tak do srandy. On asked us, they will not drink then immediately, co to? Jenže tady to není exotický, tady to je buď smrtící, Marshall, Rogue, nebo Elfy. Zlodějové to můžou mít z základu, elfové to můžou mít základu a jinak jsou to patří do smrtící zbraní. Já se to nadám do pravé ruky, tak se dívej na půl pravou ruku, jak se to změní. No. Takhle to vypadá. Sračková zbraň. Předtím to vypadalo líp. Jak mu mám dát ten lektu? Dáš mu to do ksichtu. Dáš to na něj. A je takhle prostě jakože... No to do něj klikni. Teď nevím, jestli myslím, že to funguje stejně na ikonku i na toto. Počkej. Inventář. To přetáhne. Tak. No tak ne. Ne, nepřetáhneš. Klikneš, v inventáři klikneš na tu věc a pak klikneš na něj. Levím. Pí, hajzle. Na něj, ne na sebe, ne dvakrát, ne pravým. Jednou levím, jednou na něj. Masakr. Pí, hajzle. Co to je? Co to tam píše? You may give only potions to your own. Co to? Lektvary můžeš dávat jen svým vlastním, ale ty jsi klikl opr na něho. Cože? Ježišmarja, co to tady je? Nějakej tady výběh, na to se, ten je sám. Zbíjem ho, je sám. Vrátí tam jeho ptáka. Chudák. Dobrý kopí. Ty má postava se dolů, dívá směrem dolů na tebe. Jako vyleč, to není těžký. Kliknu na tohle. Kliknu na tohle. Na něj musíš kliknout. Tak zkusíme tohle. Ty klikneš jednou a ten předmět, ten lektvar, ti zůstane jako kdyby v té ruce, když klikneš jednou. Já vím, ale ono to nefunguje. A klikneš na něj a nejde to? Co to, proč to tam píše ty sračky, předtím to fungovalo? Nevím, jak se to postaralo. Poslouchej, zkus ho odvolat. Říct mu, aby prostě se od tebe odpojil od družiny a pak ho znova najmout. Počkej, jak se to dělá? Klikneš na něj do dialogu a tam by se ti měl... Nevidím tvoje možnosti, takže mi řekni, jaký tam jsou. Think I do better off on my own. Jo, tohle. Počkej. Počkej, teď se tě ptá znova, tak počkej, já uložím hru. Kdyby se to definitivně posralo, že jo? 16. Tak se to měl začít ukládat. Tak, teď. What? Are you kidding me? Jo. You want to break up a great team? No, yes. It's just temporary. Co to znamená? Je to jen dočasný. Tak za to kliknu. No. No. That's what they all say. And jo, blablabla.
co teďka? Mám ho znovu najmout? Look and tell me do for you. Počkej, what the fuck? Buď on je furt u mě. Počkej, tak tohle? Tohle? No, musíš dát ještě ano. Nebo tam něco takového asi. Je furt se mnou? Jej, ale stojí na místě. Zkus dát pravým, počkej, já se podívám. Není tam dismiss nebo něco takového? Look and tell me do for you. Oh, začal jsem si. Ještě se mi začala ukládat hra, fajn. Čekej, tak já to zkusím takhle, když je to uložený. Už vím pravým tlačítkem, klikni na ně pravým tlačítkem, dej víc akcí vlevo nahoře. Je more actions. A no, mám jenom examine. Prostě dáme yes go. A stejně ho pořád mám, jej. To je divný, de facto teď není s tebou. Ty tam nemáš, když na něj pravým tlačítkem klikneš, tak to tam máš. No dá, more actions a tam mám jenom examine, což znamená jakože rozkoumat. Tyjo, ty to máš nějaký na hovno. Sedmičky, za všecko můžou sedmičky, já tady mám odstranit z družiny, jako kdyby na tvrdo. Activist, follow, stand your ground, guard me. Můžeme ho nechat umřít. Pak ho oživíme jak? Víš co, uložím hru. Proč nechceš restovat jí v ocasu? Protože de facto není s tebou družině, když je s tebou družině. Asi takhle. Zkusíme ho zabít. Ahoj. Promiň, já nechtěl. Uložil jsem hru. A nemůžu, protože tady jsou to. Zautoč na něj. Pravým tlačítkem a tak. A já to dělám. Má to vůbec to atak? Nevidím to tady. Já asi ho budu muset zabít kouzlama. Asi tak. No vidíš, možná, že to... No dělej. Možná je to proto, že jsem na něj předtím takhle zautočil. Ubírá mu to nebo ne? 13.36. Tohle tomu neubírá. 13.36. Taky ne. Tady nevím, že je to. Ach jo, počkej. Special abilities. Sorry. I'm here with someone else, don't you know? Eh? What can Tommy do for you? Ty vole, ale tohle... On vůbec nereaguje. On vůbec nereaguje. Když mu řeknu třeba, aby použila jenom zbraně na dálku. Jo, to se mi taky stává, bohužel, ale... Jedním tak... děti to takhle, prosím. Jesere. Necháme ho zabít. Tak jo. Někam dál, nech ho tam běhnout, uložený to je. Tímhle směrem by měli být nepřátelé, tudy a vlevo. Co je? Tady za mnou. Neber tak. Věci, říkám, je to uložený a když to načtem, taky budeš vybrat zase znova. Jo, dobře, dobře, nech ho bojovat. Tak já se Sharvin uhrnu. 9. Že on očividně zabije, on je. No. Kupen, dobe. Tak jeden praštěnej. Kdybych mu tam ještě nedával gardy. Běž tudy. Tudy za mnou. Tudy. Tady, tudy. A tudy a nalevo. Tam určitě nějaký nepřátelé najdeš, tak je nebojovat. Já se bojím sám. Každý za mnou ten voc asi jde. To je nějaká hodně dlouhá chodba. O, ojde. Tommy, běž tam. Tak u blbe, pojď sem. Čmarja, on jde po mně, proč jde po mně? Ach jo, to jsou takový debilní problémy, bys tak o tom udělal sedmičku. Sedmičku jde za všechno. Ano. Já umřel zatím, no. Tak pojď za mnou. To je 6 střední. A to by měli být taky nepřátelé, už je skoro mrtvej. Ty vole, no, jsme ho neubrali. Ale, nevím. Možná bychom ho měli nechat žít. Třeba odsud. No, že ho nemůžeš nějak léčit nic, on nakonec se nějak cípne, my potřebujeme vidět, jestli až cípne, tak jestli se to neposede definitivně, ale jestli ho budeš moct vůbec oživit, chápeš? Běž rovně tudy. A nakonec a tam. Neho ex.
jo. To je taková zbytečná práce. Měli by tam vědět přátelé, jsou tam? Něco tady je. A, už umřel. Cože? Co? No, už je po něm. Nová situace, utíkej. Ne, to není, nemůžeš ty utíkat. Zavolej zpátky k Lumena, on za chvilku chcípne. Chcípne ti pták. To nevadí, já ho můžu znovu oživit. No, já nevím, co všechno to způsobí, když ho znovu oživíš. Oh. Když dám follow, myslíš, že za mnou půjde? Jo, měl by jít. Follow. Já když tak na chvilku zaměstnám. No, dej follow. Dal jsi? Jo, doufám, počkej, ještě. Dobrý, jde do tebe. Tak jo. Já je dostavím. A teď potřebuji, abys mi pomáhal ze zadu kouzlama, protože teď tě tady držíme já v chodbě. Já by ti mohla pomoct, sakra. Ta tam pije písničky mezi tím, takže to pomáhá. Tam pije písničky, pane. Zvyšuje útok, zvyšuje zranění, zvyšuje záchranný hody, zvyšuje odolnost. Zvyšuje písničku a nic je to neudělá. No dobrý, já tě budu dávat podporu ze zálohy. Už ani elektrobar. You and me! Let's go! Myslím, že to je to, co máme nejlepší. Ty se teď teleportuj pomocí toho šutru. Bacha, Kulmen je skoro mrtvý, podívej se, úplně téměř. Má jeden hitbox ze 16, zavolí ho zpět okamžitě. Možná se nějak umře. Tak, dal jsem follow, uvidíme, co udělá. A on právě chcípl nepřítel, dobrý. Tak, teď se teleportuj. Běž trochu zpátky, běž zpátky, kdyby tady byli další nepřátelé, kteří vybíhají, on ti chcípne. Počkej, já to dávám follow, stojí tak nepřátelé. Teď ten nepřítel na něj bude mít útok navíc, díky tomu, že... Dej, dal jsi follow. Tak utíkej, jo, sám utíkej směrem dozadu. No. Tak, prosím. Dobrý, mrtvej. Dobrý, utíkej. Tak, utíkej, já teď použij ten kouzelný šutr, aby se vrátil do toho hlavního toho. Dělá. To je takový divný šutr. No to já vím, který to je, ale... Já si ho dal vždycky do... Já ho mám dole na ty liště a pak na něj jenom levým kliknu. Na ty dolní černý liště. Jo, tak počkej, to musím nějak. Stal to bude se odznutý. Tak teďka co mám dělat? Seš v tom hlavním tom? No, jsem tady. Měl by být vedle tebe. Co? Tommy. Oživený. Měl by být vedle tebe. No, tak není. Ty vole, to je v prdeli, co s tím udělám? Já se teleportnu taky, jdu se podívat, to jsou zase problémy. Že my toho Tommyho potřebujeme, to je na tomto absolutně nejhorší, bez něho nesam. Tady v tomhle kruhu by měl stát. Hello to you. Není tady znova nikde? Ne. Jeho klon. Hello to you. To je v prdeli. No, jede definitivně zřejmě. Jo, no a co se dá dělat? No, musíme to načíst, protože bez něho to nemůžeme de facto, nemůžeme otevírat některé truhly a tak podobně, jako to je na hovno. A ty mu nemůžeš dávat lektvary, ty nemůžeš nic nařídit. Co s tím uděláme, to je zase v prvě. A třeba to resetem, ono to bude. Hello to you.
Tak načteme hru a uvidíme. OK. Načtu hru, jo? Právě jsem jeden kůrmen zmizel, objevil se vedle něho druhý a úplně v pohádku. Tak počkej, co já vím, mám. Ale teď nevím, jestli to, jestli když cípne Baldur's Gate to tak bylo, že přijdeš permanentně o jednu statistiku. Musíš vždycky vybrat z toho safe. Hra načtená.